výlety nám vychází CD a po křídlu nám přichází vysatý závěr číslo jedna, Pane Hubert! Hurá! Dvě kaže, souhá doma, je to vestovka 25 letů, který slavíme tento rok, plus jsou tam 4 nový zláky. A Hony, prosím tě, ujmi se toho a řekni k tomu něco, aby třeba se to prodávalo tamhle u Kornouta na krámu nebo něco víc. Ano, CDčko je to nabitý největšíma hitama. Věřím, že si dali práci s pěkným remasterováním, takže máte teďko tma. Já jsem hlavně rád, že jsem to stihl. Petr mi dal pěkný nástup, protože píseň Fidwish už byl nevinej, já prostě miluju. Tu jsem v Plexi si hrál, takže tu nemůžu nikdy jako minout. Takže tímto, tomuto bestofu, přeju prodej aspoň 100 tisíc, co jsem řekl. Dalej vám o nejlepší pivem na světě. Hoře se za ní. Budou ty tři nový kusani, který jsou tam jako bonus a který jste vlastně ještě kromě Ramone se nemohli slyšet. A kde chodí víš? Míra Vucha Sajtelů, nejde Ramone. Come on!